Tak. Tohle je test tady té brusky. Tu jsem dostal od našich známých. Ty vyklízeli taky shodou okolností, stejně jako ten kamarád. Tak vyklízeli po zemřelém tátovi barák a tak. A právě tam našel tady tu brusku, která je víceméně celku nepoužitá. Je, přivezli mi ji takhle v krabici a tím, že on by ji nevyužil, tak ji využiju já. Takhle na první pohled se nezdá, že by to bylo něco špatného, brusí se s ní docela dobře, já mám brusku trošku jinou, ale už opotřebovanou a těžko říct, jak je tady ta stará. Já jsem to hledal na internetu, nenašel jsem žádný údaje k ní, ale nastavitelnost pro to domácí broušení si myslím není fakt špatná. Jo. Tady se nastavuje doset, aby jsme neřízli do těla řetězu. Jo, tady si štelujeme vzdálenost brusu, úhel, sepnutí řetězu. To není špatná. Nemůžu si poznat ikon na tom, jak bude řezat. Teda budu řezat to tvrdý dřevo, který tady mám tři čtvrtě roku už teda jakože na pálení, ale je fakt tvrdý teda, takže na tom to poznám nejvíc, jak řeže. Takže zatím jako můj dojem z té brusky je docela příjemný. Takže uvidím. Teďkon výroba 2009, tady píšou, ale jste rok výroby, a co by to bylo jinýho. Tak vyzkouším na tom dřevě. Zase to moje, ale jo, to by šlo. Je to dobrý. Je to ostrý a asi tak špatná nebude ta bruska. Že ji budu využívat častěji než tu moji už. Ta půjde do důchodu. Tak se mějte.
Taky tady na to teda otestovat. Něco málo z paletových přebytků, když jsme dělali trávník. Tak to se taky hodí na topení. Rychle. Po domácku. A už zase tím, čo dělá, čím topit. No. Ten bordel, co se tady ukrývá.